Dane sledit tady Vinny a vítám vás u mé nové herní série ze hry Civilizace 6. A konkrétně budeme hrát za pana Frederika Barbarosu, takže Německou říši. Rozhodl jsem se rozjet novou sérii, i když jsem tu předtím neukončil, protože jsem natáčel tuším 7. nebo 8. díl a bohužel nám dobili hlavní město. Tam jsme hráli za Gilgameše a dobila to, jak se jmenovala, ta egyptská panovnice, moment. Teďka myslím, že na mě všichni řvete, ale jo, Kleopatra. Kleopatra to byla, kdo dobil moje hlavní město a tak nějak série skončila. Aniž bych vám to ukázal, protože to byl takový docela trapný. A trochu si říct, že jsem od té doby nahrál docela hodně her Civilizace. A navíc vyšel velký opravný patch, který změnil hodně věcí a k lepšímu samozřejmě. Tak jsem se rozhodl natočit novou sérii, protože si tady hodně psali do komentářů u mých dílů z Civilizace 5. Takže tady to pro vás teda mám. Budeme teda hrát za Frederika Barbarosu, jak bych jsem říkal. A budeme hrát teda na obtížnost Prince, to je ta stejná, jakou jsme hráli v první sérii. takže pro mě dost jako těžká. Doufám, že se všichni nebudete smát, protože Prince je vlastně 4. nejlehčí a 5. nejtěžší obtížnost. Ale nechám si ji tam, protože měl jsem problémy. Hru budu hrát standard, zkoušel jsem i tady tu online, i tu quick a jak mi to nesedí, to strašně rychlý. Standard mi tak vyhovuje, občas přemýšlím, že bych si někdy zkusil zahrát třeba nějaký maraton nebo něco takového. Uvidíme, jak to bude do budoucna, tahle série bude na standard. Mapa bude Pangea, což je One Massive Landmass, jako prostě jedna velká placka a pár ostrovů. Takže všichni víceméně budeme na jednom kontinentu. Mapu si dám velkou a je to pro 10 hráčů, ale 2 si takhle smažu, protože chci mít trochu víc místa a zbytečně mít tolik nepřátel, nebo přátel. U mě spíš nepřátel a všechno ostatní mám standard, jo. Suroviny standardní, stáří světa standardní. Když tak v nějaké další série to můžeme předělat, uvidíme. Napište do komentářů, na čem byste mě chtěli vidět hrát třetí sérii a uvidíme. Vítězství nechám všech 5. Takže může zase někdo vyhrát kulturou nebo tak dále, vědou. Nebo na skóre, uvidíme. Já se určitě zase budu snažit o dominantní vítězství, nejspíš. Aspoň takhle před hrou mám ten plán. A já si myslím, že takové představení téhle série mám všechno. A jestli jsem zapomněl, je to teda hra Civilizace 6, to si ještě nevšiml. Ještě pořád docela nová hra a úplně skvělá hra. Hraju i zároveň, nebo nahrávám sérii z Civilizace 5, kdo neví, tak už se můžete podívat na mých dalších videích. Nějak se nemůžu rozhodnout, která z těch her je lepší a proto nahrávám obě, protože mě obě strašně bavijou a doufám, že z šestky těch videí bude taky přibývat tak jako 5. Tak jo, jdeme na to. From the first stirrings of life beneath water to the great beasts of the Stone Age to man taking his first upright steps, you have come far. Now begins your greatest quest. From this early cradle of civilization on towards the stars. Heroic Frederick, King of the Germans, your task is to forge the independent states that surround you into an empire. You are blessed to be a great military leader. Use those skills to bring these cities under your sway so that they may develop into commercial and industrial powerhouses. Surely then the bards will sing of mighty Frederick with the red beard, the great Holy Roman Emperor. Tak, krásně jsme si poslechli inspirační řeč vypravěče. Teď asi přesvědčíme něco o našem novým hrdinovi, Frederikovi. A sice má docela zajímavé věci. Řekl bych, že to je jedna z nejlepších civilizací tady v šestce, a samozřejmě dle mého názoru. A sice hlavně tady tohle je unikátní distrikt, který se jmenuje Hanza, je to vlastně nahrazuje výrobní distrikt, ale je unikátní, takže ještě lepší. A úplně super věc, díky tomu dokážou Němci vyprodukovat šílený ty obrovský armády a nebo budovy, vlastně všechno možné vyprodukujou. Mají unikátní jednotku, je to ponorka U-Boat, docela silná. Ještě jsem teda neměl ve své testovací hře, ale myslím si, že bude dobrá.
Pak mají další politiku pro vojsko navíc a 7 Combat Strange prostě s bojovou sílou proti městským státům, který já moc nenapadám, takže to nevím, jestli využiju, ale každopádně ta vojenská politika navíc je určitě super. Takže budeme vlastně válčit, že jo, takže se to bude hodit. A pak mají ještě bonus, že můžou postavit o jeden distrikt víc, než je běžný vlastně v závislosti na populaci toho města, což hlavně dobrý, že můžete tu Hanzu postavit fakt po každý a vždycky je to prostě dobrá věc, vždycky. Tak jo, jdeme na to. Jsem zvědavý, co nám to vygeneruje. Nevím, proč nás to dělo takhle bokem. Takže startovací pozice, tady máme nějakého settlera, tady máme... To je jako fakt káva, jo. Dobře, budeme tomu věřit, máme tady kávu. Máme tady... dobytek. Tuším, že před tím pečem to byla jiná ikonka, byla hrozně matoucí a jsem rád, že to předělali. Tady máme nějakou solnou pláň, tady máme... jak se tomu říká? Ivory. To se tady sloní kli. Slonovina, jo, to by mohlo být ono. Tady máme dokonce nějaký koníky, dokonce v našem dosahu. A že se vlastně můžeme podívat, jak nám doporučuje stavět tady ta čočka stavěcí. Settlerská. To, co je zelený, tak je vlastně nejlepší pro založení města a sice je to vlastně čerstvá voda, to znamená, že tam je +3 populace ve městě maximální, což je super na začátek. Já si myslím, že tady jsme dokonce i na kopci. Jo. Je to kopec, je to u řeky, je to vedle hory, já si myslím, že to je úplně ideální postavení. Máme tady 3 různé luxusní suroviny, takže úplně ideální. Ideální, co to je? Cukr. Dokonce 4, tak to je ten luxusní start, jo. Mám tady dokonce cukr. Aha, to, že jsme tady město Aachen. A jdeme teda prozkoumat naše okolí. V minulým sérii jsme strašně doplatili na to, že jsme nestavili moc armádu a chtěl bych to tak nějak v téhle sérii vlastně neopakovat. Tyhle tři produkce. On se stane výrobí za 8 tahů, jo. 10 tahů. Za 5 tahů, proč tady je 8? To mi trochu mate, hele. A každopádně nechám tady, abych měl to skautat co nejrychlejc. Tak, a co my budeme potřebovat? Budeme potřebovat irrigation, animal husbandry, mining a irrigation. Takže potřebuji irrigation na 2 věci, tak to dáme rovnou takhle. A další tah. Tady furt svítí 8, to mě trochu mate. A už je tam 4, super. Tak to byl náš první tah. Moc jsme to nezvládli, ale to se bude lepšit. Jinak pro mě to zajímavý hrát 5 a 6 zároveň, protože ta 5 a 6 jsou fakt rozdílné hry. Hlavně třeba v posunu jednotek a tak dále. Takže to bude asi docela zajímavý. Každopádně jsem si vypil automatický cyklení jednotek, protože v té minulé sérii jsem strašně se překlikával a budu to vlastně přepínat takhle pomocí kláves a i města, takže trochu jsem se naučil nějaký hotky. Snad to bude ku prospěchu, ku prospěchu věci. A za 4 tahy asi přepneme produkci zase na jídlo, aby se nám Aachen rychleji zrozrostl. A tady krásně vidíte, kde se bude rozrůstat za jak dlouho. Těch novinek v tom peči bylo tak strašně moc, že to bych to ani 30 minutového videa nevměstnal. Nevměstnal. Takže to radši nechám bejt a jdeme pomalu do toho. Tak tady to mám úplně to automatický cyklevení jednotek, takže musím vždycky přepnout. A enterem můžu vlastně takhle krásně dávat další tah, aniž bych takhle musel sjíždět dolů. Vidím, jak si na to zvyknu. Tady vidím krásný celé zajímavé místo další město. Je tady hromada. Je tady hromada řek. je tady hromada obilí a tady nějaký dobytek, tady konce oáza, asi dobře vidím. Jo, hnedka z ní mrkneme. Tak zapomínám trochu dávat tah. Omlouvám se za to, musíte se trochu zvyknout. Hele, jsou koně, ale nevím tady žádnou luxusní surovinu, všechny máme tady. Se nám hodně dobře poskládalo. Tak, jak si zkoumat tak nějak okolo města, abych se nedostal moc daleko. Ale máte inspiraci. Boostl se nám zahraniční obchod.
Asi protože jsme postavili skauta. Tak, ten půjde teda na jich. Oh, další luxusní. Ne, to je jenom bonusová, aha. Každopádně máme měď. Mimo dosah, takže tady ideálně třeba postavit město. Uvidíme. Tak, našli jsme druhý kontinent. My jsme začali na Americe a našli jsme Gondwanu. Jo, takže tady tohle je Gondwana. Nevím, co to znamená, ale budíš. Tak, jelikož máme velkou mapu, tak já postavím ještě jednoho skauta, ale to už nebudu tak... S tím už nebudem tak pospíchat, chci hlavně... Asi tohle. Za 9 tahů, tady to píše za 3, no, to zní líp. Nevím, proč to najednou takhle blbne. Asi to potřebuje ten dát tah, aby se tak aktualizovalo, nevím proč. Za 2 tahy se nám rodí nový člobrda, který bude makat. Jako šroubek. Tak, už máme dvě jednotky, takže takhle budeme krásně cyklit sami. Tak tady jsou nějaké šutříky a krásná dlouhá řeka, která vede až tu dlenc tam dlenc. Tak mám v plánu postavit pár měst a pak asi dobít nějakého souseda. Ideálně, uvidím jak to půjde. Tak další měst, našli jsme tady Valetu. Něco má nějaký quest pro nás, takže máme pro ně jedno velvyslance, už jsme dostali, takže máme plus 2 produkce v hlavním městě, což je super. A je to teda vojenský město a jediný my jsme je našli, takže super. A má je quest. Máme trigger. Já vím, co to znamená, ale nevím, český překlad. Prostě nějak aktivovat, řekl bych, tu euréku na archery. Chtěl by to tři češtinu na to, tyjo. Já tomu se rozumím, ale máme někoho zabít se Slingrem. To by se nám třeba mohlo povést. Bylo by to fajn, dostali bychom další velvyslance. To znamená, že expanze dolů není moc možná, protože tady si bude rozšířit tady to město. Ale diamanty, další řeka, další měď. Diamanty jsou dobrý, kolik dáme diamanty? 3 zlaťáky, wow. Celá hodně. Jo, už jsme tady 2. Už jsme tady 2 a já jsem se nepodíval, kde ten druhý pracuje. Wow. 5 jídla? Tak to tam asi necháme. S tím, že se nám to určitě strašně brzo rozroste, za 3 tahy, super. A tady se nám objevil barbar, který objevil pozici našeho města, takže já asi po něm půjdu tady s těmi warriorama. A barbaři jsou tady strašný, ale strašný problém, takže já s nimi budu se hnedka nějak řešit takhle na začátku. A tady někdo se varuje, že uviděli město Aachen. Doufám, že to tady nebude tak hrozný, ale tady jsou krabíci, což je taky bonusový. Bonusová surovina. Tak, kam utekli? Nikde nevidím. Tak tady určitě bude bez tak... bez tak bude takhle nějak voda. Ale stejně to radši objevím. Máme tady... přírodní div. Který dává co? Wow, jídlo a vědu, ale hodně. Hodně jídla a vědy. Když postavil město tady, tak budu mít diamanty a i tohle. Zároveň s rýží. Tak já si tady připnu pin. Napíšu si tady moje jako město. Nechám to tady. Ještě tady prozkoumám, ale tohle vypadá jako ideální spot, protože u řeky, zároveň u toho divu a je tady i diamanty. No prostě krása, krása, to se mi líbí, to se mi líbí. Vidím, jestli to i pokračuje, nebo jestli to jsou tady ty políčka. Ale každopádně tohle bych fakt chtěl jako no. Tak kam utíkat ti barbaři, ale mě zajímalo. Zkusím tady na jich. Tak mám tady druhý skauty. Ten první takhle doobjeví a ty půjdeš takhle na jich. Super.
Jo, tak zase jen ty dvě. A budeme produkovat... I spíš aspoň jednoho buildera bych chtěl a pak asi toho Slingera. Žádný barbar na obzoru, takže jo, buildera. Třeba trochu aktivovat tady ty luxusní suroviny. Ochočit si je. To je to správný slovo. Tak super, máme. Hodíme obě dvě a tady si hodíme produkci. Protože víru a peníze... Peníze jsou dobrý, víra ani moc ne. Aspoň já to nikdy na tu víru moc nehraju. A budeme zkoumat teda ten obchod. Hele. Tak, poznali jsme pana Mvembambu Nzinga, strašně jednoduché vyslovující se jméno, radši budu mu říkat pan Kongo. Tady vidíme, že pan Kongo má jenom jedno město zatím teda. A tady mu řekneme jakože super. A zjistíme jeho město, nezjistíme. Každopádně tady jsou scouti a to bude asi teď barbaři, co to na nás tady tuhle naběhli. Takže s těma warriorem už půjdu tak nějak k ním. Další tah. No tady máme truffles, což si myslím na laníže nebo něco takového. Což je taky dobrý zdroj. Dobrá luxusní surovina. A tady taky řeka, tady jsou taky koně, taky pěkný místo. Pěkný místo na město. Vidíme, co tady dál, to je hromada pralesů, nebo lesů, nebo co to je. Rainforest, takže prales. To se taky může hodit. Tady je taky kafe. Těch měst, já tady vidím tolik měst, jo, který bych tady měl postavit. Doufám, že se mi nám to podaří. Tak jdeme tady pořádně objevovat celý, ať vidíme, jak na tom jsme. Když vidíme město tady, tak taky došáhneme. A tady by to bylo lepší. Tady to je to úplně nejlepší flag, tady chci se ubytovat jako první město, určitě. Tady jsou i v krabi v dosahu města. Tam to bude nádherný. Tak, celá pole nám jdou tahy. A o to víc užíváme krajiny. Tak tady, aha, to je asi nějaký jezero. Tak to zkoušel to možná... No ne, ještě bude zkoumat tady. Takže pojď ty šikovný klučino, pojď rovnou sem. Na 7 tahů tam budeš. To se vyplatí. Koukám, věda je celá hodně špatná, plus 4-1. Já se můžu podívat, jak na tom jsme v porovnání s panem Kongem. Jo, to je kultura. 3,8, 4,1, tak jsme o 3 desetiny líp jak on. Což asi není moc, ale hele, tady je ten scout, já zkusím nějak sejmout. Tak, další tah. Tak, pojď. Za 45, to je celá slušný. To je další tah. Kam zrli, viděli jste je? Já jsem je neviděl. Sakra, jsem to propás. Tak je to jo, já jsem do jejich území, to ani nevím, že můžu. Tak tady je teda jako Kongo. Což mi teďka trochu nehraje do karet, protože jsem chtěl postavit hromadu měst. I když bych postavil se tady a vyfouknem tady ty dvě políčka, tak na mě budou pořádně nasraný. Ale pořád by se to dalo stihnout. Jo, přijmeme tvou delegaci. Určitě, když něco donesu nějaký prachy. Tak, tady máme to buildra, já bych tady teda potřebuji se dostat té... Irrigation, ale... Ještě dva tahy nemáme. Takže si sem vezem a počkáme si teda. Mezitím bychom mohli postavit toho Slingera. Na obranu.
Tak další šutry. Ty už mají tady hnedka buildera. Dokonce populaci 3, my máme 4, tyjo, ani jsem se dlouho nedíval, kde pracují, doufám, že dobře. Jo, to zní jako férový. Tak ještě jeden tak počkej, kámo, a ty tady do průzku mávej. Hele, Nefrit. Nebo jestli to je Nefrit. Doufám, že jo. Takže co potřebujeme dál? Hele, Animal Husbandry jsem tuším potřebujeme na ty slony, jo. Psadní je taky důležitý. Jo, dám Animal. A tady nám doporučuju Craftsmanship a... Myslím, že tady z těch třeba extra nepotřebujeme nic. Takže jdeme do toho. Tady je ten scout, ty jsem nám pěkně utekl. Tak jo, postav tady tu plantáž tady. Super. Naše první městečko nebo vesnička, která nám dá nějakou vylepšení nebo prachy nebo vlastně něco. Každopádně super věc, ale celá pozdě jsme našli první. Se k nám to pan Kongo všechno vyžral. Tak s těma slingerem asi půjdu dobíjet tady ten kemp, který je u nás asi úplně nejblíž. Získáme ten achievement, teda achievement, ten úkol pro město, pro tu valetu. Tak a vy tady budete proskoumávat. Jo, a nemá zvendr bude na 4 tahy. To znamená, že já můžu postavit ještě plantáž tady. Což je poličko, který využíváme, což je super. A já si myslím, že pomalu můžeme tyho setlera. Kolik stojí koupit nějakou armádu? 140, super, takže když postavím setlera. Settler. Na 6 tahů. Jo, to zní dobře, to zní dobře. Budeme moct postavit tady to Iber město. Tady taky nějaký tyho barbarský kemp. Ten je možná ještě blíž. Takže změna plánu, půjdeme na jich. Tak, tady slyším byly peníze. Další barbarský kemp. Celé přátelský území, ty jo. Tak, poté. Doražte, super, zmizeli. Byli vyhlazeni. Z povrchu zemského, tak vy teda vyhlazovat nikoho nemůžete, ale hele čaj. Tu jsme tady docela daleko od našeho hlavního města, ale jsou tady krásně tři luxusní suroviny. Tak další tah. Tak. A tady to město fakt chci, tohle fakt potřebuju. Tohle je něco úžasného, ty. Tak, máme tady kumasy. Jenom jedna cíle se mi. Nikdo jeden nenašel. Aha, Kongo je našlo. Aha, dobrý, no, takže dobrý. Takže u těch máme trochu smůlu. Jo, ty postav tu plantáž. Už to dokonce dělá a jedno zlaťák. Jednoho zlaťáka to dělám. S tím docela pěkný políčka, ty jo. Tady mám. Brzo bude i sůl, takže si budu osolit chleba. Inspirace. Nevím proč. Hele, candy. Máme dokonce plus dvě víry za tah. Tak. Se nám objeví teď, jo, 2,1. Takže za chvíli budeme věřit.
Něco víc? Tak. A ty mezi tím pojď na ty slony, které se za jeden tak vylepšujou a bohužel zmizí okucí ušatí, protože mají jenom 3 akce. Takže to je krásných tyho pozic pro města, hromada řek, tyho hromada vín, koní a tak dále. Hromadu čajů, ovcí, kamenů. A další tak už teda asi dávat nebudu, protože jsme právě došli tak nějak na limit tohle dílu. Já teda doufám, že se vám první díl z téhle nové série ze hry Civilization 6 líbil za pana Frederika Barbarosu a jeho německou říši, která se pokusí dobit tenhle velký kontinent. Zatím se mi rozjezd líbí, máme úplně krutý, ale krutý hlavní město, protože ty 4 suroviny jsou fakt úplně něco bombovního. Navíc tady máme spoustu pěkných možných rozšíření, bych to řekl. I když tady Kongo nám asi sebere nějaký pěkný tady, no uvidíme, jak to dopadne. Musím tohle mohlo vyplnout zapnout. Bez toho to asi hezčí, že? No to je jedno. Každopádně vám děkuji za sledování. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád za každý like, komentář i sdílení tohohle videa svým kamarádům, známým, spolužákům a tak dále. A budu se na vás těšit u příštích dílů. Mějte se krásně a nazdár!